já jsem se dostal do jiného myšlení, já jsem se dostal do takové společenské kritiky a to samozřejmě vítízy malí kluci ještě nemůžou tomu rozumět, ani Johanka, moje dcerka. Ale právě protože je chci ubránit a uchránit se svoje dítě, jo, a vůbec všechny ty mladí lidi před takovým tím zoufalým vyprázdněním duše a těla, tím, že oni prostě budou sedět jenom před tím počítačem, jo, a budou mít jenom prostě takový ty virtuální světy a potom, kdyby náhodou bydleli nějaký řemeslo, jo, no tak budou to dělat jako počítačem, že jo, to jim bude nadvržovat, tak dneska se to všechno udělá počítačem, i to soustružení a takovýhle věci. A potom z nich budou prostě takový roboti, anebo když by byly náhodou skutečně smůlu a nebyly by nějak lepší vzdělaní a dělali nějaký fabrice, ještě kde se dělá rukama, no tak jsou odsouzeni k tomu dělat úplně takovou jakoby podřadnou práci, pořád to samý. A to vyprázdní to tělo, to tělo se stane strojem, vidíte tady, jak tady je krásná práce, že jo, to je taky práce se škovem a to je taky řemeslo, jenže to je umělecký kovářský řemeslo a to dělá ten kamarád, že jo, Semi, a to skutečně je pohoda. Čili, jak jsem říkal, to je ten autopark, že jo, na to fakt se dneska musí mít ty auta, ne? Tak. Jak jsem říkal, že tohleto vymyšlení těch různých strojů, jo, a zlepšených přístrojů. Mělo svoje opodstatnění, dejme tomu, v takové ty renesanci, kdy prostě skutečně ta dřina lidská byla jaksi snížená tím, že se poznaly ty záchony, ty mechaniky a různý šrouby a různý páky a různý zdvihadla a tak dále, jo. Tak to samozřejmě nemůžeme říkat, že by bylo špatně, jo. Ale potom ta moderní technologie, jo, počínaje takovým tím 19. století, kterou Heidegger německý význačný filozof už v roce 1946, prostě já tady jdu tady k tomu kříži, jo, nejsem věřící, ale prostě jako tady je pohled do toho kraje na to zamyšlení večerní, jo. A Heidegger původně jako filozof studoval na jezuitském gymnáziu, což je nedaleko odsaď, v městu Kostnice, jo. Takže to je docela jako příhodný zamyšlení a já se tady vždycky jako divím, a jsem takový jako příjemný pocit mám, když tady vidím kalich, jo. Když si říkám, tady, na tom našem statku, teda mýho kamaráda Helmuta Salingera, je prostě kalich, jo. Takže tady jako bude něco, to taky Češi, tady budou mít svůj parketu prostě. Tak já říkám, ta moderní technologie, už Heidegger v roce 46 varoval před tím, že nás může prostě pohltit tím, že nám veme to sebeurčení, ten autentický náš vlastní život, který spočívá taky v tom, jak jsem dneska ukazoval, že máme tolik těch pohybů, že si sami určujeme, jak já si sám určuji, jak budu natáčet ten drát, jo, a mám prostě potom zase to kladivo a pak máme se ten šroubovák a pak máme se vytahují tyhle ty věci, ty starý hřebíky. A to prostě podle mě je právo člověka na sebeurčení, obsahuje právo na dotýkání se a zacházení s veškerou tou hmotou toho světa, kde se narodil do té země. Jestliže tady jsou ty kameny, tady jsou ty stromy, tady jsou ty řeky, tady jsou ty dřeva v té naší kultuře, jo, nebo sklo, co já vím, tak by ten člověk měl, když má chuť, samozřejmě nikdo ho nesmí nutit, ale když má chuť a to dítě jako samozřejmě když bychom ho chtěli vzdělávat pořádně, tak by mělo mít tu možnost na všechny tyhle ty materiály si šáhnout a zjistit tak, co mu odpovídá, co ho přitahuje, co rezonuje s tou jeho nejcernější duší a tím pádem by se zjistilo, jestli to je muzika, jestli to je psaní, jestli to je běhání, jestli to je skákání, jestli to je strání se o zvířátka, nebo jestli to je broušení kamení, nebo dřeva, nebo něco prostě, nebo šití šatů, nebo snění, psaní básní. A tím by se prakticky vyřešil ten dlouhodobý problém, po kom to dítě vlastně je, nebo co z něj bude. Jo? To dítě už je ve své podstatě hotový téměř, říká moderní ta genetika je toho přesvědčení, že 60% je tak daný geneticky a jestli se to rozvine
nebo nerozvine, jo, jestli to zničí, jako, nebo ještě vylepší. To záleží potom na těch rodičích, na těch pěstounech a na těch různých pedagozích, jo. A potom já znovu a znovu tedy jak si varuju, nebo tedy jako připomínám těm svým pěstounům, aby si konečně uvědomili, že to dítě moje Johanka, která bydlí u pěstounů Matějčkových ve Zdíbech u Prahy, není geneticky po nich, a že tedy oni nemůžou nikdy do hloubky soucítit, oni můžou rozumět, oni si můžou přečíst knihy, oni si můžou nechat poradit, oni můžou dítě nechat jako v péči škol, že jo, nebo institucí, ale nikdy nebudou cítit do posledního jakoby takového záchrnutý otcovský duše, co to dítě vlastně potřebuje. Nebo vlastně nebudou mít takovou tu, jak bych řekl, ochotu nechat ho rozvíjet se a vycítit, kam ty jeho pohyby jdou. Tak tohle já myslím, že byl velký problém toho, jak se ta moderní technologie tak rozšířila a čistě jenom z hlediska kvůli prachům, podívejte se, jak krásně náš tady statek rozsvítil večerní okýnka, jak se tam dá snít o těch bývalých dobrých časech, když ještě za oknem svítila lampa a přicházel sedlák domů. Samozřejmě to nějak neromantizuje, třeba měl opravdu problémy, že jo, s pánem nebo tak, ale čekala tam maminka a četla dětem pohádky, protože nebylo televize a nebylo DVD.